turning back. No turning back. Turning back. To mi ho vyndy, vole, to není vole. Pojďte. Děkuju. Chcete taky proběhnout? Jo. Jedna, teď. Děkuju. Toto je super mimochodem. 3, budou 3 pokusy. Když se vysere něco nevadí, udělám to znovu. A 1, teď, kurva. Ještě jednou, více nejlepší? Já nenahrávám, takže ještě jednou. A teďka udělám ještě jeden, protože mě je líto tam té modré vzadu, protože je celkem zastavěná. Tak půjdu shaderem, ne, v pořádku. Půjdu shaderem a půjdu takhle. Jo. A půjdu níž. 3, 2, 1, teď. Děkuju, ještě jednou. 3, 2, 1, teď. Posledňáček. 3, 2, 1, teď.